Mnohokrát děkuji, jsem z Ukrajiny a sice Bogomolsův institut fyziologie. To je moje pracoviště, o čem já tady budu hovořit o neurologických poruchách a kanabinoidech. Čím začnu? Mohu říci, že kanabinoidy se užívá lidstvo tisíc let. Lidé to využívají v medicíně pro léčebné účely a pak najednou se změnila situace. A když řeknu něco na ulici, jak řeknu růže, nikdo si mě nevšimne. Když řeknu konopí, všichni po mně budou koukat. Existuje asi 400 tisíc druhů rostlinných. A proč je tady zrovna tahle rostlina tak zvláštní? Kvůli tomu, že má zvláštní moc, nebo vláda se tomu tak věnuje? Proč se té rostliny tolik bojí? V 30. letech, zřejmě minulého století, se začalo omezovat, limitovat užívání konopy. V 61. naopak vydala OSN jednotnou úmluvu a bylo až po 18 letech se objevil vlastně kanabinoidní systém, či jeho účinky. Přesto OSN zakázalo, vlastně tvrdilo, že není vhodné konopí používat k léčebnému účelu. To je jak ve středověku. A proč to tak bylo? Pouze dvě skupiny mohou kanabinoidy pracovat, a sice policie, která slouží vládě, a vědci. A to z toho důvodu, že vědcům se zakázat nemůže nic, čili oni mohou dělat cokoliv. A proč tedy ti vědci tak dlouho mlčí? Proč mlčí? Já vám ukážu, proč. Tohle množství výzkumu každoročně od roku 61 do roku 2017. A sice počet výzkumných publikací na téma konopy. Vidíte, že v roce 61 byl jenom jeden výzkumný materiál nebo jedna práce publikována. A teď došlo, či poté došlo k liberalizaci prostřednictvím různých zákonů. A srovnáte-li další diskriminovanou rostlinu tabák, tak tam je asi 10x více těch vědecko-výzkumných prací publikováno než na téma konopí. Čili tabák je velmi řádně prostudován vědci a výzkumníky. Opravdu nechápu, proč tolik pozornosti se věnuje tabáku a ne konopí, kde jsme zjistili ty úžasně prospěšné účinky při léčbě různých poruch či onemocnění. FDA obec uznalo tedy, že kanabinoidy jsou dobré v případě jakýchkoliv neurologických poruch. A já budu hovořit o tom, co ví věda o kanabinoidech při léčbě neurologických poruch. Ono to trošku je matoucí. To, co máme v mozku, to jsme my, nebo mozek rovná se my. A někdo to trošku mate. Ty psychické poruchy se pletou se neurologickými poruchami. Ale on je v tom rozdíl. Neurologická porucha znamená poškození nebo dysfunkce, která je způsobena strukturálním, biochemickým nebo elektronickými abnormalitami v mozku, míše a dalších nervech. A ta duševní porucha, to je často vlastně choroba anebo pouze tedy
nemoc a behaviorální, nebo to může být pouze vzorec, který může způsobit utrpení či špatné fungování v životě, či porušení funkcí životních. Tak, porucha mozku nebo poškození mozku může vést k různým výsledkům. Může to vést třeba poruše míšního kanálu nebo poškození mozku, může to vést k záchvatu, migréně, skleróze multiplex, Alzheimeru, Parkinsonu, obsedantně kompulzivním problémům nebo poruchám Turetově, autismu či poruchách autistického spektra. Teda. Ale věda se zabývá výzkumem těch neurologických poruch na člověku. A to z toho důvodu, my můžeme pracovat samozřejmě pouze s dobrovolníky, kteří jsou ochotni se účastnit, to znamená nějaký mozek člověka, který je nemocen. Ale jak to pak se dává, jak se to srovná se zdravým mozkem? Je to asi 86 miliard neuronů. Zatímco je to zejména důležité vzít si i ten počet gliálních buněk, kterých je asi 100 miliard, a zvířata, když to srovnáme, ty mají epilepsii, mohou trpět Alzheimerem, mohou Parkinsonem trpět a tak dále jako lidi. A proč je tedy tak? Proč mají tedy poškození mozku tak různé výstupy? Proč se epilepsie liší od Parkinsona, od Alzheimera? To z toho důvodu, že mozek není homogenní záležitost, má různé části, které mají na starosti určité činy nebo prostě určité části našeho života. Například některá část kortexu neboli kůry se řeší řeč, hybnost, něco zase čití nebo paměť, cítění, nálady. Prostě každá ta část toho mozku má na starosti něco jiného. A když se podíváme na celou tu strukturu, tak 86, tam máme miliard neuronů, což jsou nervové buňky, a ty si žijou svým vlastním životem. Neuron je tedy část mozku, který žije svým, říkám, životem. Všechno je to provázáno. Jaké jsou ty struktury? To my měříme elektrické signály, které vzruchy, které neurony, vlastně, které se k ním dostávají a kde dochází k přenosu informací prostřednictvím elektrické chemických signálů. Pak někdo to vysílá, někdo to přijímá, ty signály. Takže máme celou řadu synopsí, synoptických spojení a předávání, dochází k předávání ze informací. Největší máme tady třeba největší množství glutamata GABA, ostatní ty látky nebo kyseliny nejsou tak důležité. Hovoříme o neurotransmitorech, asi jejich prostřednictvím se to předává. Serotoninové receptory, či vychtávače serotoninu, když si vezmeme LSD, to aktivuje určité receptory, ale no, i malá změna v těchto receptorech může mít dramatický výsledek na, či dopad na člověka. Kanabinoidy jsou mediátorem buňky mezi sebou pomocí endokanabinoidů interagují nebo komunikují. A opakem
tak kanabinoidy zase přenášejí pak informace zpátky, získají signál, dostane se k ní signál a komunikují to dalším buňkám, nebo si řeknou, to stačí, bylo to dobré, stačí to, takže pak dochází k inhibici uvolnění informací. THC, sorry, ale řečník nemluví zřetelně, jak si moc. Tak z tohoto důvodu vezmeme lysinu. Neboli, jsme u těch kanabinoidních receptorů. Vysvětlím, proč to fungování jindice. T1 receptory tedy jsou abundantní v nervovém systému, tedy v mozku a většinou v hypokampu. A každý, kdo používá kanabinoidy, nebo aspoň THC, ví, že mu to osvěží paměť, protože tam dochází především ke ztrátě krátkodobé paměti. Kanabinoidy s tím, tak říkají, zatočí, ale ne na dlouho. Někteří lidé říkají, že to má vedlejší účinky. Říkají, dobře, ta krátkodobá paměť se nám zlepší jenom, když jste v rauši. Ale když nejste v rauši, tak se to zase vrací. Je to většinou otázka i emotivní. A funkčně můžeme říct, že to aktivuje aktivuje 2AG. Jak tedy my to vnímáme, když jsme třeba unavení a chceme si odpočinout, co cítíme jako dobrý, to je právě výsledek toho endokanabinoidního systému. Receptor CB2 je většinou záležitostí imunitního systému buněk, neboli většinou jde o autoimunní choroby, jako je koronová choroba a jiné nemoci tohoto typu, u kterých nikdo neví, jak vznikly, jak dopadnou, protože neexistuje výzkum autoimunitního systému, protože buňky v imunitním systému mají CB2 receptory. A jak funguje endokanabinoidní systém? Je to vlastně ovládání paměti, zvláště o tom, jde o to, že prostě my zapomínáme. A když zapomínáme, tak to snad není otázka léku. Teď přece my nechceme všechno, co se nám v životě stane, pamatovat. Lidi chtějí na něco i zapomenout. Co já vím, jste svědkem nějakého násilí nebo obětí násilí, a tak třeba kanabinoid by mohl být dobrým lékem, která by vám pomohla psychologicky řešit tento problém. Endokanabinoidové receptory nám pomáhají pamatovat, ale i zároveň zapomínat. A tyto receptory a kanabinoidní systém produkuje mnoho neuronů. My si myslíme, že neurony se neprodukují během života. Není to pravda, protože určité množství neuronů se produkuje. A endokanabinoidy to pomáhají. Samozřejmě pak je tu ta kontrola EPG, to není třeba vysvětlovat, kontrola metabolických funkcí a termoregulace. Ano, kanabinoidní systém nám pomáhá regulovat teplotu a její pocit, cítění, sociální úzkost, explorativní chování, imunita, špatný spánek, bolest a podobně. Máme samozřejmě kanabinoidy, které potlačují bolest, to se ví už dlouho. I Vikingové už používali kanabinoidy, když je boleli zuby.
Vlastně úplně všichni si myslíme, že jenom CBD a THC, jako dva kanabinoidy, které máme v konopí, pomáhají. Ale to není úplně pravda. Máme asi 120 různých kanabinoidů a některé kmeny mají víc kanabinoidů, jiné méně. A tyhle ty všechny kanabinoidy mají určitý účinek. My nevíme proč, ale když si vezmete syntetický kanabinoid v určitém poměru, nebudete mít stejný účinek, jako když použijete též z rostliny. Protože my ani nevíme, co teď v tom konopí je. Tam je opravdu tolik různých látek. Nevíme opravdu, z čeho se to konopí skládá. A vy si vzpomenete, že jsem vám ukázal tady tuhletu molekulu THC. A je to tedy syntetický. T5HT3018 je tady. A vidíte, že se zase liší. Tady téměř všechny kanabinoidy mají nějakou afinitu na receptory CB1 a CB2. A pokud někdo dostane THC, dojde k aktivaci CB1 a CB2 receptorů. Neboli pomáhá to asi jak neuronovému systému, tak imunitnímu systému. Endokanabinoidy jsou velmi selektivní co do receptorů. Třeba to je moje práce. THC funguje i s jinými serotoninové receptory třeba. Lze blokovat THC. Fytokanabinoidy aktivují stejné receptory, ale dělají k tomu ještě něco dalšího. Například GBH18 rovněž aktivuje CB1 receptory, ale nepotlačuje receptory serotoninu, neboli vidíme jiné působení, jiný výsledek v důsledku použití různých kanabinoidů. A to není proto, že by se vázali na kanabinoidové receptory, ale je to kvůli něčemu jiného. A to něco jiného, toho je opravdu mnoho. Třeba CBD není funkční kanabinoid. CBD má malou afinitu na receptory CB1 a 2 a jenom trochu a spekulativně je modulátor celého kanabinoidního systému. CBD ovlivňuje mnoho dalších kanálů, třeba TRP, typ kalciového kanálu, nebo receptory spřažené na G-protein, ale nevíme přesně, co to dává. Máme hodně GRP55, ale nevíme, jak fungují. Ale víme, že CBD je na to napojen a blokuje to. CBD tedy není narušován tím kanabinoidním systémem. A tady máme Mohameda Ali, který předloni zemřel. A zemřel na parkinsonismus. Trpěl tím a opravdu ten třas, pomalost, obtíž, zdýchání, postupná demence, špatná postoj a porucha kognice, typický u Parkinsonovy choroby. Jak to tam probíhá, o tom moc nevíme. Ale víme, že cely, které produkují transmitory dopaminu, začínají umírat. A je několik důvodů, proč umírají. Ale nikdo neví přesně, která ta jedna dráha za to může. Kanabinoidy, to je u parkinsonismu. Těch studií
Ta vazby mezi parkinsonismem a kanabinoidy je málo. Ale ten výzkum, který je umožněn několika státům v Spojeném státu, tak uvést parkinsonismus jako právo na léčivé konopí. Ale absence výzkumu, absence peněz, které potřebujeme pro výzkum, vedly k tomu, že máme jenom modely pokusů na zvířatech. A já jsem vám ukázal, jak to vypadalo s výzkumem tabáku a s výzkumem konopí. A není to tak, že by vědci nechtěli dělat výzkum konopí, ale nejsou tam granty. Lidi vlastně to dělají, protože u toho mají srdce. Těžko najdete stát nebo soukromou firmu, která by vám na to dala grant. Neboli není to, že by snad vědci se do toho nechtěli jít a nechtěli zveřejňovat, ale prostě nikdo je za to neplatí. Nikdo neplatí výzkum kanabinoidů. A Alzheimer. Tady o tom máme víc informací, rozhodně. Kanabinoidy pomáhají. A Alzheimerova choroba začíná tím, že buňky začínají odumírat. A je to pomalý odumírání. Vyvíjí se demence a další. Část mozku funguje jakoby normálně, jiná je postižena Alzheimerovou chorobou. Existují určitý změny v tkání, takzvané amyloidní destičky. A jaký je tedy ten mechanismus? Neurony jsou propojeny navzájem dlouhými řetězci a tyhle vazby, tyhle ty axony začínají se rozpadat a tak buňky ztrácí navzájem kontakt. A neuroprotektivní působení kanabinoidů by mělo zpomalit ten proces. Pomalení tohoto procesu nebo dokonce i zvrátit ten proces. A tady vidíme výzkum. Výzkumné studie, které prokázaly, že Alzheimerova choroba by se dala léčit kanabinoidy. A možná ta nejjasnější situace nasazení léčivého konopí je u epilepsie. Epilepsie. Asi 1% populace trpí epilepsií. A ta není prostě jenom výsadou lidí. Každé živé zvíře může trpět epilepsií, protože je to vlastně charakteristika centrálního nervového systému. I ten, vidíte psa třeba, asi 7% psů mají epilepsii. Některé jich mají ještě víc, samozřejmě kočky nebo myši tím trpí také a my na nich můžeme modelovat epilepsii a zkoušet její léčbu. Epilepsie není jednoduchá choroba, je to celá sestava poruch elektrických a dalších charakteristik mozku. Je to prostě komplexní porucha mozku. A tady máme EEC. Co to je? Elektrický signál mozku během epileptického záchvatu. Vidíte, že dochází opravdu velmi špičatým vlnám. Miliony euronů neustále prostě jedou. Je to abnormální stav chování. A pokud si uděláme model
zablokujeme některé kanály nebo nějaké spoje, můžeme totéž udělat na buňkách. A tady vidíme, že jsme zablokovali kanály. Buňky začínají pálit. To je základ toho jevu, kterému říkáme epileptický záchvat. A tady máme léky, které lidé používají na epilepsii. A zpravidla to vypadá tak, že oni zablokují určité kanály. Tady vidíte zablokování synaptického kanálu a zablokování kanálu buněčného. Velký rozdíl mezi léky není. Je to 5 nebo 6 kategorií léků. Kanabinoidy mají léčí epilepsii úplně jinak. Kanabinoidy, STHC a CBD, mají antiepileptický účinek, ale dosahují ho jiným způsobem. THC proto, že aktivuje receptory CB1 a blokuje vzruchy jednotlivých buněk. Asi 3 nebo 4% lidí trpí záchvaty. Takže THC je antiepileptikum, ano, ale musí se používat velmi opatrně u epileptiků. Naopak CBD je absolutně opravdu plně potlačuje epileptické záchvaty a výzkum ukazuje, jak. U těchto pacientů jenom 3 lidé po kanabinoidech se stav nezlepšil, u 10 to 80% snížení a u dalších lidí to snížení prostě bylo něco mezi tím. A v řadě zemí i CBD je zakázáno jako léčebný přípravek, i když nemá žádnou vazbu na kanabinoidní systém. Není to vlastně kanabinoid nebo funkční kanabinoid. A nemá to žádný psychoaktivní působení. CBD tedy dělá částečně to, co dělají všechny ostatní léky. A přitom není povoleno její předepisovat epileptikům. Já dokonce ani nezmiňuji vedlejší účinky standardních léků versus kanabinoidy. Ty tu nicméně máte uvedené. Lepší spánek a další. Já nerozumím a nechápu, proč u choroby, kde prokazatelně vědecky i klinicky někteří pacienti mají přínos. Kdo? To jsou ti, co to odmítají. Jsou to farmaceutky, anebo jsou to nějaké organizace, které bojují proti výzkumu kanabinoidů nebo používání konopí jako léku. To je pro mě hádanka. Já jsem z Ukrajiny. My opravdu vůbec nemůžeme používat kanabinoidy. Takže tu svou práci já jsem realizovala v Arabských Emirátech, kde tam je povolen vědecký výzkum kanabinoidů. A my právě teď jsme vytvořili skupinu vědců. Poslali jsme žádost ministerskému předsedovi, proč nedává možnost vědcům zkoumat kanabinoidy, protože u nás je to ze zákona zakázaný, ale čekáme na odpověď. Nepřišla. Když jdete na ministerstvo nebo nějaký úřad a ptáte se, můžeme, tak oni říkají, ano, ano, my vás opravdu podporujeme, ale to je všechno. Nic se dalšího neděje.
jako první práce týkající se kanabinoidů, které pomáhají tlumit epileptické záchvaty. Myslím, že to je už z roku 1980 zveřejněno v kvalitním lékařském časopisu, ale nic se dál nestalo. Lidi dělají výzkum, vědecky prokazují v studii, že to pomáhá, ale nikdo potom nerozhodne, co udělat dál. Je to tak říkajíc hlas volajícího na poušti. Tohle je výzkum, který děláme my i jiní. Chceme něco zlepšit, ale je to jako když mluvíte do stěny. Nikdo nemá žádné argumenty proti, ale nic nedělá proto. My nevíme důvod, proč to tak je. A i já jsem se nikdy nesetkal s někým, nějakým vládním úřadem nebo nějakými členy parlamentu. Nikdy jsem nezažil někoho, kdo by řekl, já jsem proti léčivému konopí. Všichni říkají, já jsem pro, ale nikdo neprotlačuje, nepřipravuje žádný zákon. S tím, to znamená, že nemáte s kým bojovat. Máte nepřátelé a nevíte, kde jsou. Všichni jsou kamarádi, ale nikdo nic nedělá. A to je problém. Kdo je teda ten váš nepřítel? A problém je i v tom, že my se snažíme o osvětu lidí, abychom jim řekli, co konopí je, populární přednášky o kanabinoidech, jaké choroby by se tím mohly léčit a podobně. A protože členové parlamentu či lidé z ministerstev vám řeknou, jo, já jsem pro, ale společnost na to není ještě zralá. Společnost si myslí, že to je omamná látka, že to je droga. Dobře, ale když budeme dál opakovat, že to je droga, tak prostě jenom jim potvrzujete, že to je droga. Když tak říkají, zvemete ten list konopí a na to napíšete, je to droga, tak jako pro všechny konopí je droga. Ta politika je velmi jaksi záhadná. Pořád říkají, my podporujeme to jako lék, ale je to droga. A když veřejná osoba řekne, je to droga, tak to prostě není dobrý. A tahle situace tuhle situaci vytvořila ve společnosti vláda a zainteresované subjekty. Skupina Ukrajinců navštívila Polsko, abychom se seznámili, jak se jim podařilo změnit přístup vlády a změnit pravidla. A problém není na straně vědců nebo na straně lékařů. Problém je společnost, která si myslí, že se jedná o drogu. Neboli? Myslím, že to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuju.